Dobrý večer, dámy a pánové. V dnešním pořadu se podíváme vlastně na to, jak je to žít při koronaviru, když jste uzavření doma a nemáte co na práci. Ano, není to úplně ideální, ano, hodně lidí se bude nudit a ano, nemůžete vidět své blízké. Ale co nám to taky dá? Dá nám to něco dobrého. Dá nám to vlastně to, že můžeme sedět, pozorovat, přemýšlet. A nad čím, ptáte se? Můžeme přemýšlet například nad tím, jaký je vlastně život, jaký je vlastně smysl života a jaký je vlastně smysl té uzavírky a celého toho koronaviru. Protože když si to vezmeme kolem a kolem, tak nesnaží se nám planeta říct, že potřebuje taky nádech, nebo spíš výdech, že potřebuje taky trošku se pozastavit, sednout si, pustit si tu televizi, dát si to pivo. Nebo je to prostě jenom tím, že lidi až moc přemýšlí, nebo až moc spěchají a nemají vlastně šanci se pořádně zastavit a popřemýšlet nad tím, co je důležitý, nad svými prioritami, nebo například zapřemýšlet se nad tím, co od života očekávají, jaký mají plány, a jak ty plány můžou padnout rychle, vlastně takhle, jak lusknutím prstu. Je to zvláštní, protože ať už máte plán jakýkoliv, na cokoliv do budoucna, tak všechno se může zastavit jenom takhle, tím lusknutím. V této situaci to může být už jenom to, že je vypuštěný koronavirus. Ale myslím si, že hodně z nás si vlastně uvědomí to, že tohle to všechno může být způsobený čímkoliv. Jo? Jak už jsem říkal, ať už můžete mít jakýkoliv plán do budoucna, cokoliv. Může to být jenom jedno špatné rozhodnutí, že místo doprava se z baráku vydáte doleva. Bum! Hitne vás autobus. Že se nejdřív podíváte doprava, pak doleva. A zprava vás se jim něco, co vůbec nečekáte. Naopak může to být i dobrý věci. Jo, můžete plánovat prostě život o samotě, vlastně, který se bude týkat jenom kariéry, vydělávání peněz a nějakého sebevzdělávání. A bum, najednou přijde láska. A ty vaše plány jsou taky hned pryč. A myslím si, že je to stejný, že teď konec s tou vlastně situací, co je teď. Jo, mnozí z nás měli různý plány do života, do budoucna. Měli plány teď na měsíc březen, na duben, na květen. Mě zajímá, jestli vůbec nějaký duben a květen bude. Jo, denně vídám na Instagramu, kdy už bude party, já už chci jít kalit, už se chci jít ožrát, kdy už se otevře ta moje oblíbená restaurace, kdy už se otevře ten můj oblíbený bar, když už konečně budu moci jít do práce. Když se zaposloucháte, stačí otevřít okno. Jenom to, otevříte okno. A venku slyšíte ptáky. Neuslyšíte ty auta, neuslyšíte letadla. Mnozí z nás neuslyší ani ty lodě. Čistě příroda. Já když se podívám ven z okna, slyším hra, slyším zpívat ptáky, vidím to slunce a ty mraky. Ale on čas se zapřemýšlet. Ale ne nad tím, že nemůžu do Německa, že si nemůžu koupit tabáky, že nemůžu jít večer do baru chlastat a balit holky. Ne. Přemýšlím nad tím, co dobrýho si z toho vzít. Například to, že nemůžeme brát život jako samozřejmost. Lidský tělo je strašně křehký, jo? Podívejte se, kolik lidí už sejmulo prostě jenom blbá chřipka. A myslím si, že u toho to jenom neskončí, u toho čísla. Bude to ještě horší. Dále pak tady je asi jako psychický stav lidí, kteří jsou prostě zavřený doma o samotě. Nebo doma zavřený s někým. S někým, koho které třeba ani nemají rádi. To si myslím,
že jsou věci, nad kterými by lidi se měli zapřemýšlet, a ne, když se otevře bar, když se otevře klub nebo hospoda. Zajímá mě, jestli si tohle vůbec někdo pustí, jestli si tohle vůbec někdo poslechne. Ale pro ty z vás, kteří si to pustili a přehráli, zapřemýšlejte nad tím. Nemusíte tam hodit ten dislike nebo nějaký hejtovací komentář. Zajímá mě upřímně váš celkový názor na tuhle situaci. A co na tuhle situaci, celkově na život. Jestli vám to nějakým způsobem změnilo takový pohled na vaše priority a na vaše cíle a na to, co chcete nebo ne. Je hustý, jak vlastně, jakým rychlým spádem to přišlo. Nejdřív, hele, koronavirus, jo, haha, sranda, bude apokalypsa. Hele, koronavirus je v Česku, no, super, co teď? Je, hele, už je jich tady docela dost nemocných, tak hodíme třeba karanténu nebo něco takového. Jo, haha, to bude sranda. Po prvních pár dnech karantény, hele, jako, ona je fakt karanténa, fakt jako sedíme doma a fakt jako nemůžeme ven. Pak vyjdou zprávy najevo. Bude kompletní uzavření měst, co budeme dělat? Jo, apokalypsa, hustý. Já si myslím, že tohle bullshit. Ukazuje to akorát to, jak na takovýhle věci nikdo z nás není připravený, nikdo. Ale co se dá dělat? Mohlo to být horší. Dřív, pár let zpátky, jsem si strašně přál, aby se něco takovýhle stalo. Ve stylu zombie apokalypsy bylo by to fajn. Běhali bychom venku, s baseballkama, se sekerama. Zabíjeli nemrtví, jo. To by bylo cool Andy. Vždycky jsem si říkal, to je přesně to, co chci. Ne, to já nechci. Chci, aby jsme měli šanci žít dál, normálně. Aby tohle bylo pryč. My jsme mohli chodit do těch prací, co nenávidíme. My jsme mohli vídat ty lidi, který nenávidíme. Aby jsme měli šanci si vlastně říct, jaký to bylo a jaký to je. Každopádně, váš nějaký názor mi můžete nechat někde v komentáři. Jsem zvědavej, co máte v hlavě vy.